Miláčku? Co myslíš, že nepřibrala jsem trošku? To víš, že ne, miláčku. Vypadáš báječně. Tak dík. Miláčku? Co myslíš, že nepřibrala jsem trošku? Trošku? Podívej se na sebe, jak vypadáš. Jseš tlustá jak prase, pořád se něčím láduješ, žereš. Nic tě nezastaví. Ahoj, já jsem Martin. Co dělá tak krásná dívka s tak nádhernýma očima sama na baru? Můžu tě pozvat na drink? Ahoj, já jsem Martin. Co dělá tak krásná dívka s tak obrovskýma kozama sama na baru? Nechceš na to vlítnout? Dáčku, tobě to sluší po ránu. Koukej na ty silikony, to je hrůza. No ty jo, teda, tvoje jsou o moc lepší, miláčku. Koukej, ty silikony, to je hrůza. Závidíš, co? Tohle jsou kozy, ne jak ty tvoje lentilky pod kobercem. Strana 6A, teď 2. Kat.